Takže jdeme na to. Vajíčka, koji, něco na doslazení, kokosový olej, kokosovou mouku a 100% kakao. Protože je čtvrtek, a protože čtvrtek už je malý pátek, a protože dneska bude trénink nohou a já potřebuju nějaký pořádný pre-workout. Takže tohle brownie bude moje energie na odpolední trénink. Když z toho udělám 4 kousky, 4 pre-workouty, tak je to jeden okolo 190 kalorií, což je úplně nic. Málo ve čtvrtek ještě. Tak jsem udělala takový rychlý těsto na pizzu, taky z té kokosové mouky, protože včera večer měl Mikey chutě na pizzu a samozřejmě nechtěl si koupit žádný junk. Mám tady žovače, tak to je prostě úplně bombastická nejlepší věc na světě. Tam. Hodíte, zavřete, nastavíte minuty a pak prostě takhle se dělá, nic nehlídáte. Nestalo se mi, aby byla někdy nedovařená nebo převařená, vždycky je super. Dělám teda, i když se to jmenuje rejžováč, dělám tam všechny těstoviny, všechnu zeleninu. Protože já před půl rokem jsem absolutně takovýhle váhy nedávala a myslela jsem si, že můj návrat po
operaci bude strašně zdlouhavý a že budu se začínat od začátku. A to tělo si to fakt jakoby pamatuje, protože já každý den se zlepšuju a jsem z toho úplně... Monika, milého tě, musím se pochválit, jsem z toho úplně u vytržení a jsem hrozně ráda a doufám, že to takhle bude i dál. Protože moje cíle na rok 2018 jsou jakoby veliký. Tak já jenom doufám, že nestratím motivaci, že mě to prostě bude maximálně naplňovat. Cíl je stanovený, takže teď jenom zatnout zuby, síla vůle a ukázat, co ve mně je. No, každopádně, dneska jsem trénink netočila, protože prostě ta rutina teď, my jsme ji neměnili s Mikeym, takže prostě 14 dní jedu na ty nohy. To samý říkám, akorát si navyšuji váhy, nebo měním intenzitu. V sobotu se pak těším, protože jdu k mojí milovaný Juni na nechtíky konečně už. Jak byla tak busy a měla toho tak hodně, že mě teď prostě 10 dní odmítala. Ale já už s tímhle chodit nechci. Jako když vám prostě postuju ty fotky, až tam si vidím ty své nechty, ty kopáče. Samozřejmě po tréninku musí následovat co? Stretching. Takže jdeme na to. Ještě mě napadlo, abych nenatáčela tak jakoby jde jenom s tréninkama. Tak kdyby vás něco zajímalo, nebo kdybyste něco chtěli vědět, nebo s něčím třeba poradit a bude to nějak tak v rámci možností v mých silách, tak klidně napište. Natočím video na různá témata. Mám tady kolem sebe lidi, který mi určitě i s vašima dotazama dokážou pomoct, který jsou specialisti. A já se čím dál tím víc tak nějak jakoby vzdělávám a tak prostě, kdyby vás něco napadlo, čím bych mohla přispět, nebo čím bych vám mohla nějak poradit, nebo vyřešit nějaký problém, co řešíte, teď to myslím z hlediska cvičení, jídla, tak napište. Jinak pro vás připravuju vylepšené stránky, samozřejmě se budeme rozvíjet, budeme na sobě pracovat, nebudeme stagnovat, nesnáším to slovo, stereotyp a stagnace, takže vydržte a postupem času bude všechno lepší a lepší, na lepší úrovni, taky Mikey otvírá svou posilovnu, takže i ty tréninky potom budou třeba kvalitnější, protože budeme moct natočit něco z prostředí, který bude takový čistší a nebudeme muset třeba šerovat stroje s jinýma lidma, takže určitě i v tomhle se to zlepší. Jinak mi hrozně dělá radost, když mi opravdu napíšete, že se vám něco povedlo, že nějaký centimetr vám někde ubyl a nebo že jste si uvařili nějakou dobrotu a že jste vyzkoušeli něco nového a že to vlastně není vůbec špatný a že někteří z vás opravdu se mnou dodržujou a pijou zelený ječmen, takže je to fakt hezký. Jsem ráda, že jsme taková jakoby grupa, že se navzájem dokážeme podpořit. A že tyhle ty videa, tahle skupina není jenom tak jakoby, že bych házela do éteru, co se u mě jakoby děje, ale že vás to opravdu některý motivuje, nebo že si v tom najdete něco, co vám vyhovuje, protože nemusíte dělat úplně všechno stejně, já se necítím jako nějaký lídr, ale určitě v tom našem životě je důležitá nějaká motivace a každý trenér by měl mít svýho trenéra a každý by měl mít někoho, kdo ho motivuje. Já mám taky pár holek, který ať už je to přes YouTube, Instagram,
nebo i tady kolem sebe, který mě neskutečně motivujou. Motivuje mě i můj partner, takže opravdu je dobrý, když ty lidi navzájem si dodávají takovou tu power a jde to všechno s nás, takže nejde o to se zviditelňovat, vytahovat se, to vůbec ne, nehledejte to v tomhletom tyhle ty věci. Jde opravdu o to, já se vám snažím dát to, co pomohlo mně a to, co vůbec jako přispělo do toho mýho aktivního života, být taková jakoby zapálená a ne taková mrtvola, proplouvat jenom těma dnama. Opravdu tenhle ten jakoby fitness životní styl vám dá smysl trošku těch dnů, dá vám určitě nějaký řád, nějakou sílu vůli. Máte tam takový mety, který si stanovujete a který pokořujete a opravdu vás to těší, opravdu z toho máte neskutečnou radost, když se něco povede. A i ty jídla, nebo ty jídla, já si vůbec nepřijdu, že dělám nějaký složitý, to vůbec ne. Ale třeba ty buchty, já jsem si vždycky myslela, že jsem takový to, že ta moje babička měla vždycky takovou tu hnětací mísu a hnětla a vždycky tam byl krystal cukr, vajíčko a vždycky se to takhle muselo prostě prohnětat a bez toho se nic neupeklo. A teď, když to vidím, prostě mrk, frek, 3-4 ingredience a je to fakt dobrý, jde o to si změnit ty svoje staré zvyky a přijmout ty nový. Protože ta doba jde nesmírně dopředu a jak říkám, jako přirovnejte si to k oblečení, přirovnejte si to doma k nábytku, k vybavení. Taky nežijete v tom, v čem žijou vaše babičky nebo v čem žili vaše prababičky. Oblíkáte se jinak, vybavujete si domy jinak, prostě přijímáte ty inovace, ty moderna, ale to samé by se mělo právě dít i v těch vašich jídelníčkách a v tom vašem osobním životě. Prostě nebrát ten život jenom tak, že je to daný tak, že já nevím, děti, práce, příprava škola, školka, jo, a tak to prostě je, o víkendu jsem tam nějaký výletit, prostě dělejte si ten čas na sebe, vzdělávejte sami sebe, zařaďte do toho svýho života fakt trošku sebe. Je to nádherný a skvělý, že myslíte na ostatní a na svoje rodiny. Tak to má být. Já svoji rodinu taky miluju a udělala bych pro ně cokoliv. Ale i když ten den mám nabitej a jsou dny takový, kdy mám nabitý, tak dneska už si ten čas na sebe udělám. A udělám si ho, když to nejde přes den, tak nejsem líná prostě ve 4:30 vstát, abych tu hodinu ráno pro sebe měla a abych si teda šla zacvičit ráno, nebo abych si ty jídla na ten den připravila za tu hodinu. Jde jenom si prostě nastolit trošku jinou rutinu, nebejt líný a jít si za tím, co vás dělá lepšími, organizovanějšími a duchem pořád jakoby mladšími. Takže to je můj recept, to je, jak to dělám já. Neříkám, že to dělám dobře, ale chci jenom s tím říct, že ten život není jenom o těch starostech, že ten život je i o tom vlastně, co vás baví a o tom, co chcete vy. A to je to, co je nejdůležitější, protože když budete vnitřně šťastný vy, a když vás ten den bude naplňovat, pak to okolí vás bude vnímat jako pozitivum a bude všechno dobrý a všechno se k vám otáčet jenom tím správným směrem. Ale když budete mít v hlavě jenom negativní myšlenky a budete si říkat, no a já jsem to říkala a já jsem to věděla a já jsem to neměla dělat, tak si ty negativa a ty špatné věci vlastně přivoláváte. Dny jsou takový, jaký si je uděláme a měly by být většinou pozitivní.